Země. 1987. Nejenom ty. Ta tvoje zbrklost připravila o život celou tvou jednotku, Danny. Bravo. No tak ty kulky štípou. Jaký? Tyhle? Au. Já to neznám. Mě ještě netrefili. Au, dost, přestaň. To přeháníš, málem si mi vystřelil v oko. Mám dneska rande a tohle není sexy. Máš pravdu, promiň. Au. To bylo omylem. Teď to vystřelilo samo, to je... Jau! Ta zbraň je nějaká vadná. Au! To si teda někdo odskáče, sakra, tohle už, je... Přestaň! Hele, nech toho! Měl jsem tě v té grenadě nechat pojít. Ale to bychom teď nebyli tady a nemohli hrát tyhle skvělý hry. Přesně tak. No, no, vidím tě. Tak tos mě ranil. Protože já tě miluju, ale ty to neumíš přijmout, protože se bojíš citů. V dětství se s tebou asi málo mazlili. Podívej se. Co? Vypadám naivně, ale... Všichni k zemi! Dene, seš v pohodě. Jo, dobrý. Tady agent Jack Burns. Potřebuju zdravotníky. Severozápadní roh výcvikového prostoru zasahla puma. Je tu spousta raněných. A může mi někdo laskavě vysvětlit, proč vrháte napalm na vlastní lidi? Nevrháme. Žádné testy pum teď neprobíhají. Tak co to sakra bylo? Rozptýlili a dopadli tam tu věc! Hned! Jeď! Prosím, to je nedorozumění. Vydržte, nestřílejte. Nechci nikomu ublížit.